Na trať se už ale vydalo další peklo. Čerti prostě měli letos v Dožicích sled. Tentokrát to bylo peklo VRC Martina Fouska. Toto peklo VRC mělo startovní číslo 306 a závodilo za stáj Pekelní jezdci. Stroj je z roku 2008 a pod kapotou je motor ze Škody 1203 o objemu 1500 kubických centimetrů. Udávaný výkon je prý v rámci možností. Obě nápravy jsou z oktávky. Martin na svém stroji využívá mnoho sad pneumatik. První kolo ujel v čase 2.36 a v kole druhém se zlepšil na 2.10, což stačilo na místo 7. Divácké ceně mu náležela 34. příčka. Víš, jak se to říká ve formuli, jo? Byl jsi dlouhej na brzdy.